Good afternoon from Sochi as we prepare to get underway for the Russian Grand Prix. The championship battle has some time to go yet, but still expect no quarter to be given here on this circuit that made its debut in 2014 and has already seen some classic racing. Situated just 3 miles from the Georgian border, the 3.6 mile Sochi Autodrome has two notable overtaking opportunities into turn 1 and then turn 13. 18 corners in total here, 12 to the right and 6 to the left, and it's an average lap speed of around 130 miles per hour. With me today, of course, is Anthony Davidson. Let's talk briefly about Lance Stroll. They've been involved in a number of costly incidents lately. That's got to affect their mindset going into this race. It's not an ideal situation by any means. When you get into a bad run like that, there's always a risk of frustration creeping in, which can cause more mistakes and locks you into this vicious cycle. Hopefully today they can get through turn one cleanly and stay calm for the rest of the race. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Daniel Ricciardo starts from pole position today, with Sebastian Vettel starting alongside. Looking down the rest of the grid, we have Raikkonen, Verstappen, and McLaren, and Perez, Hamilton, Bottas, Hülkenberg, and Lance Stroll, Sainz, Gasly, Esteban Ocon, and Grosjean, Magnussen, Sirotkin, Brendan Hartley, and Charles Leclerc, Ericsson, and Fernando Alonso starts from the back of the grid. And now it's time to head down to the track. The recall is an official start at last. Ano, z toho vítám. Zemi, kde se konaly olympijské hry v roce 2014. Přesně tak, jsme v Soči. V 16. závodě. Třetí sezony mé kariéry. Může se opět přidat. Jak je zvykem, nebo navíc. Pozor dvě kola, jak jsem viděl u Molby. Tak. Není se tady takhle spolu position. Prosím, mě to Rusko jde. Taky. Tohle to Mergáver taky zvíře Hamilton, ne? Ty vole. No, druhá se značka, tam se to hodně se mele. Oh, rychlý jako flash. Ale pak už je ten rozjezd neskutečně mizerný. A vzadu už se to trhá. Confirm you're okay, please. Rázil jsem jako flash. Asi za tohle to dostat taky jedin hned. No to se opět restartovat, tak se na tří pokus to vyjde. Můžete se přežít. Pro ní zatáčku a pak. Je to získat. Zpáš se druhé. Opět potočená kola. Posunul se zpátky na sedmé místo. Ty vole, puta zasranej. That looked bad. Cože? Let me know you're all right. Oh. Tady jsem... Já bych to se musel zašetit za mě. Ale dál vám už to ukazovat nebudu. Zase? To mi lezeš do cesty, kurva. Já to se zít. Thank you.
check your MFD for a new strategy option. Nah. Copy. Ty vole, já to potvrdu, ale stejně nezajedu. To jsem nechtěl. No pak se mi na minimapce vidíte, kdo ostatoval výborně, to se to plne. Now stay alert for threats around you. To mě byla tady pota svůj rybal. Přeponechám hod na pleži na tuhle tu novinku. Ale pota bude chtít určitě využít sem stream. Sakra! What happened? Let me know you're okay. Asi tady. Ponech asi tady jednu stopu radši. Okay, good work. Great pass. Já jsem si udržel po pase. Zapadal jsem potom Esteban Ocon. Stroll, konečně zase nějaký dobrý závod pro něj. Na to, jak dobré mají auto. Sice jezdí na postu bodů. Můj bývalý týmový kolega. Tak a teď bude skutečně bude chtít využít ten můj slipstream. A Ocon to už je využívá. Ocon se dostává, připravil tady o Bottase. Let's turn up the ERS deployment and burn some of this energy. DRS is now enabled. Will be available to you when you're ahead in the DRS zone. Skopené sadní čídlo! Jestli... Přijená přes země, ale já to tady zase vlasím. Okolo spodna jsem bok po boku. No tak. Ty vole, o tom blbej. Ale zase strhla jedna velká mila. Hangor! Tak, a to se teď u mě urazil, přední křídlo. Jede přede mnou. Try to stay with him, he might make a mistake. We can still regain the position.
Jo, já si pravdu, on totiž má poškozené přední křídlo a byl zubí vlastně dříve. Teď o tom budeš putovat, poslou voda se a další se za ní. A o tom podle předpokladů jede do boxu. Teď má zase svého rivala Valtteriho Bottase. Tak. Ale zhruba mi křídlo, to se dělá slanula tady. Tak se spadl za něj a Lextrol! No, virtuální safety car, jasně. Ty vole, nerví mi křídlo. Ach jo. Čekl se zlece s trolem. Ale Bottas se přidanou, tak to ne. To teda ne. ERS deployment. It's time to use some of this charge. Jasně. Ten si po tebe, Valtteri. Ale já mám nějak fakt poškozené přední křídlo. Jsem v boxe okolo dřív, než byla plánovaná strategie. A v boxe jsem ho taky len strol. A ten si bude měnit přední křídlo. Complete, go now. Tak. That was our last stop. No more scheduled pit stops. Tak a okolo na lavice. Vypadá, že bych si to měl udržet. Ty vole, dej, jaký takový limit je, sakra? Jo. Myslím, že to... A mi to zbytečně široký, ta... Skrutá zatáčka. Už jsou pro mě v boxech.
Tak uvidíme, jak moc vyjde ten Ataka na vás Robotase. Takže jsem si dotáhl. No jo, no jo, jasně. Gap to car in front is 2.3 seconds. A to se můžeme kolega Fernando Alonso. Fernando's in for his stop. Jdou další jezdci do boxu. Zase se své osobní nejtěžší kolo. Okon, okon! Are you okay? Do prdele. That's a big one. Confirm you're okay, please. Všech 20 jistů. Takhle tady bude mít Esteban Ocon. Další možnost. DRSka. OK, we've lost a position. That's us down a place. Tak. Teď se to v nebezpečný způsobem vrátil, jsem postavená kona. That looked bad. Are you alright? Let me know you're alright. Slipstream a zkusí se před okona vrátit. Ujel. Car behind has front wing damage. We'll have a harder time keeping up with you. Keep pushing. Jasně, nekecej blbě, Jeffe. No, ale pořád lidi mimo tak. A okolo už dojela celá skupinka jezdců.
I tam jeden z nich jenom ten papi tam pás. Je to Nico Hülkenberg. Je zde trenovku. Tak máme toho tebe přízívenkem. A zase. Ale tam tak jenom jedno zvlád, tady to chce využít. Teď jsou oba dva bok po boku. Teď to by šlo lépe pro francouzského závodníka. Hásu. Let's increase ERS deployment to up the pace. Ach jo. Ty vole, teď se... Jako úplně nikam jinam. Problém. Někdo nám odstupuje ze závodu. A je to Romain Grosjean. Takže tady to uvidím. A technika! Nikdo do ní nevrazil! Virtual safety car deployed. Slow down and maintain a positive delta. Virtual safety car is deployed. Cože? 5 sekund stopenko za kolisi s Hülkenbergem, děláš si prdel? Jenom tady takové líhnutí. Si děláte prdel. Zkusím si. Okay, zkusím si, že se vrátil včas, nebo jsem to přepnul na blbém místě. Zde Science Bottas. A Brandon Hartley nezareagoval včas a narazil. Do hásu Romaina Grosjeana. Já jsem. Ještě stihneme Hartleyho? Ano! Tam nevím, mám pořád technické problémy a Hartley nezareagoval včas. Ty vole, co se to děje? Drop your speed, our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately. Thank you.
emergency ending, we're going green. Maintain positive delta until the green flags. Yeah. Green flag. Then I'm like that. Ron's supposed to get hit the American bus, he's gonna start. Ty vole, už tražový limity, sakra. Příště moje komisaře chci si čekat, jestli získá výhodu nebo ne. Ale jsem na další hry změnit, Hamilton! What happened? Let me know you're okay. Já se říkám, že jsem měl rozbité křídlo, ale já jsem rozbité úplně na sračku. Tak jdeme do hlukemet u sebe! Ne, já nikoho z vás nepustím. Team is looking really good. You're managing it well. Dobre, ne, Hamilton přede mnou, tak to ne, na to zapomeň, ty hajzle. Are you alright? Engine off, engine off. Ty proměšu už ve křídlo! Ale chvíli je mrtné! Teď se divíš, proč tě nesnáším. Jsem ještě můj bývalý týmový kolega, Lance Stroll. Hamilton je fakt v boxech. Ty vole, Lance, zbývají týmový kolega, mě. Srazíte zdi. Chcete limity, ty vole. Ještě ty souboj, jak se zase jsou takové. Gap to a chvíli ty toho využil. Oponent točí kolej na 32, 981. Co to v srovky vyvedl? Navíc na domácí půdě. A ještě do mě vrací Stroll a varvám jsem já. Tak.
Byla defenzíva a využil toho Leclerc. A ten si vyjel náskok. Byl takhle totiž zdržel Lance Stroll, to vzájemné kolizi se mnou. Pak už na tři kola. Když jde přijde být skurvané. Co asi zase žežlouklo? No, ale osobní nejvící kolo to nebude. Vlastně brzo. Tak, ale to je skopené opět zadní křídlo. Teď tam prohnal a vrátil se na to sedmé místo. We pretty much burned off our excess fuel. We'll be back on target soon. Jak moc je to přijde poškozené? A myslím, že vzadu došlo také ke kolizí. Tak ty úlomky tam zůstaly. Top job, my friend, top job. I was a bit worried about this one at the start of the weekend, but you pulled through. Thank you. Here's our winner, pulling their Ferrari into park first. And I have to wonder Sebastian Vettel set them apart from the competition here. Well, I'd say it's just raw pace, plain and simple. I mean, we could sit here and talk about strategy all day, the overtaking, looking after the tyres, but at the end of it all, if you want to win, you need a package that's got speed over everyone else, and that's exactly what they had today. And as the adrenaline dies down after another eventful Grand Prix, here come the top three, out onto the podium. Sebastian Vettel se zvedá, vítězný pohár.
jakožto vítěz závodu. Tohle je Daniel Ricciardo a Kimi Räikkönen. Red Bull a Ferrari si jeli svou vlastní ligu, vlastní závod. A jediný PS se jim do toho míchal. And after this round of the World Championship, here's how things look in the driver's table. Well, the lead at the top has come down after a poor result for our leader. Now that I'm seeing that Davidson is the usual driver of the day. Kevin Magnussen, well, after a drive like that, it's got to be Nico Hülkenberg. Very clean, very smooth. He can be really pleased with that. And now, let's take a look at the computer standings. Pierre Gasly, Carlos Sainz, Marcus Ericsson, Fernando Alonso, Esteban Ocon, Sergei Sirotkin, Lewis Hamilton, Lance Stroll a Brandon Hartley s Romanem Grosjeanem závod nedokončili. Charles Leclerc se čtyřmi body posunul před Lewis Hamilton, který nebodoval. A jinak zase žádné změny. Přesně. Great workout there today. How do you think it went? Maximilian? You're beating all expectations. Would you say we all underestimated you? Ještě musím pracovat na spolehlivosti. You had a close battle today, didn't you? My oba jsme tlačili, abychom stali nejlepší městci. Tak, potřebuji si zvýšit sportsmanship. You had a few bumps and scrapes today. Who would you say is at fault? Nechci nikoho komentovat. Sice to byla moje chyba, ale nechci je snížit reputaci McLarenu, navíc když se blíží. Your battle got a bit heated, didn't it? A sakra, no tak. Great, well that's everything. Co? Já tady hovořím s Klenem a tady se vynoží druhý já? Já mám klona? Ty vole, co to... No. A mi zase podskočí, já zase podskočí Fernando Alonsovi. Pár o dvě pozice dolů. Skutečně přede mnou nový kontrakt, nové vyjednávání kontraktu. 3065, kvěřko a 13 dobu lépe, to se mi povedlo tady. A no jo. Jak to? Great work. That's exactly the kind of result I'm looking for. Keep it up. Your quote-unquote value to a team is built from your overall... It's time for us to renegotiate your contract. Here you can see the current deal. Once negotiations begin, the team will make you an offer. You can accept if you like, but I strongly suggest we push for better terms. So. They didn't like those terms. Let's try again. Budou major stačit? Okay, that proposal looks good. It seems all parties are happy with the deal, so it'll commence at the next race weekend. Já objevil klona, jsem se to mohli vidět. Tak. Na tréninky, příště nás čeká velká cena Japonska. Převodovka. 15% pro dvou závodech. Ale může nastat nějaké překvapení. Ale jedné změny pravidel, že až v závěru sezony třeba před víkendem tady na velkou cenu Japonska
Možná, že po tom novém patchi už nedostávám žádné zprávy. Okay, we had the new parts come through from the factory. We'll get them on the car ahead of FP1. Nový cíl. Jasně, jsou to upgrady spolehlivosti. Mercedes druhé nejhorší auto. No, ale my McLaren nemáme auto úplně nejhorší. Od té doby se nastoupil, se zaměřují už na spolehlivost. Kontrolní elektronika. Ale. Supercharger. Nebo NGUH. Ale ten NGUK za 625. Turbo. Nebo hybridní motor generátor, asi ten hybridní motor generátor. Stále se nedostal žádnou zprávu ohledně změn pravidel. No ale tohle to už bude všechno. Já děkuji, že jste se dívali, a zatím nasledanou.